Smrt vrhá delší a delší stíny. Světlo života pohasíná. Šeří se. Znamení blížícího se konce se množí. Anděl smrti, malach hamavet, roztahuje svá křídla. Už je cítit jejich závan. Židovské obřady a symboly. Část první: Padlé duše. Kapitola první: Cesta do zatracení. Ten den 27. října. 2018. Sára odjakživa věděla, že základy jejího života jsou vystavěny na tajemstvích. O tom nepochybovala. Tentokrát ji však poprvé napadlo, že tajemství je možná jen uhlazenější výraz pro lež. Ona sama v jedné žila. Den se přehoupl v pozdní odpoledne, na obloze opár sluneční svět byl těžký a všudy přítomný jako bronzový prach. Sára zamyšleně okusovala tušku a přemýšlela nad tím, jak dlouho ještě dokáže předstírat, že se na svět dívá stále stejnýma očima. Nesoustředila se. Nedokázala udržet myšlenku déle než pár vteřin. Myslela na to, co objevila. Ale přestože důkazy byly nezvratitelné, zdráhala se uvěřit. Nemohla to být pravda. Kdyby přece jen uvěřila, kdyby přijala, co se možná stalo, popřela by tím absolutně všechno. Ta myšlenka jí spalovala hrdlo. Hlas se kde si zadrhnul. Do úst jí drala slova, která by nejraději z plných plic vykřikla, ale držela jazyk pevně za zuby. Třeba je blázen, napadlo jí. A třeba není. Třeba jsou blázni všichni okolo. Její kolegyně sedící ve vedlejší koji se hlasitě rozesmála do telefonu a praskla bublinu ze žvíkačky. Sára sebou trhla. Nevědomky semkla prsty kolem hrnku s vychladlým čajem o něco naléhavěji, jako by ten kus otlučeného porcelánu představoval talisman. Jediný pevný bod v celém vesmíru, který se kolem ní mezitím řítil nad pozemskou rychlostí. V kanceláři byl hluk. Hukot hlasů připomínal úl rozhněvaných včel. Zvuk se rozléhal prostorem určeným k tomu, aby se řeč donesla i do posledního kouta. Vytáčeli čísla, opakovali směšně naučené fráze, usmívali se nepřítomně na neviditelného klienta, jako by seděl před nimi. A nakonec pokládali sluchátka zpátky do přístroje. To vše s železnou pravidelností. Klap. Klap. Kancelář měla svůj rytmus, svůj mechanismus. Pracovala jako hodinový strojek. Sára bezděčně sklouzla očima k ciferníku. Do konce směny jí zbývalo posledních deset minut. Našla na seznamu dalšího z klientů a vyťukala devítimístné číslo. Ze sluchátka se dlouho ozýval jen vyzváněcí tón. Na malý okamžik zadoufala, že to nezvedne a ona nebude muset s nikým mluvit. Ale po několika vteřinách se přece jen na druhé straně ozval mužský hlas. Spustila naučenou písničku, Hlavně za žádnou cenu klienta nenechat mluvit, dokud mu neřeknete celou nabídku se všemi výhodami a nepřesvědčíte ho, že mu právě vy nabízíte životní šanci. Zvládla to téměř na jediný nádech, až ji z nedostatku kyslíku rozbolela hlava. Muž na druhém konci sluchátka se nečekaně chytil do pasti. Sára nevěděla, jestli je natolik hloupý nebo zdvořilý, ale povídal si s ní, dokud jí neskončila směna. Výhodný balíček produktů, které jsou ve skutečnosti k ničemu, mu nakonec neprodala Alespoň si však nevysloužila káravý pohled od nadřízeného Jiní kolegové tolik štěstí neměli Z budovy vycházela v houfu ostatních Nebylo divu, že se jim přezdívá kancelářské krysy Vždyť se tak i chovají Stejné šedivé kostýmky a obleky, stejné pohyby Nemohla se zbavit dojmu, že některé kolegyně místo normální řeči doslova piští. Firma sídlila v jedné z těch vysokých prosklených budov, odkud měli výhled na další stovku zoufalců pracujících naproti. Korporátní svět se jí hnusil. Doufala, že je to jen dočasná brigáda, aby měla z čeho zaplatit účty, ale pracovala tam bezmála už dva roky. Většina zaměstnanců se nahrnula na autobusovou zastávku, kde marně vyhlížela další z městských linek. Sára se rozhodla jít do centra pěšky. Snad doufala, že si alespoň provětrá hlavu. Když se šla dolů do podchodu pod čtyřproudovou silnici, ve světě nad povrchem najednou bez zjevné příčiny vypadl prout. Všimla si toho až v okamžiku, kdy se o pár minut později vynořila zpátky nahoře a připojila se ke skupince postarších pánů čekajících na přechodu. Upřeně zírala do země, ruce vražené hluboko v kapsách a pokoušela si vzpomenout na všechny položky z nákupního seznamu, který ráno v roztržitosti nechala ležet na kuchyňské lince. Prsty námatala kaštan. Před pár dny ho sebrala ze země. Přijížděla po chladivém a chladném povrchu plodu bříšky prstů. Svým způsobem jí to uklidňovalo. Opatrovala ho, chránila ho, jako by byl jediným smysluplným bodem celého jejího vesmíru, jako by jí jeho přítomnost v kapse dodávala odvahu. Zatraceně, proč ty pitomí světla nefungují? Sara apaticky zvedla hlavu a zírala s ostatními na zčernalý semafor. Ani oranžová nesvítila. Na vozovce zavládl chaos. Řidiči stojící na křižovatce si nevěděli rady. Jeden na druhého netrpělivě troubili. Některá auta se váhavě rozjížděla, ale v zápětí se ozvalo skřípění brst a tlumené nadávky. Jsou tady. Problesklo jí hlavou. Srdce se jí divoce rozbušilo až ve spáncích. Okolní hluk ji však vtáhl zpátky do reality. A tohle nemám celý den. Zamumlal chlap vedle ní a vběhl drze do vozovky. Někdo na něj vstekle zatroubil, ale nakonec řidičům nezbylo nic jiného, než opustit. To už se rozběhl i zbytek skupinky a Sára se k němu přidala. Za přechodem se jejich skupinka rozrostla v dav proudící směrem do centra. V polovině města stále nešel proud. Nákupní čtvrť se halila do nezvyklého šera. Obklopená jinými lidmi na okamžik odsunula obavy, které ji ještě před chvílí sužovaly stranou jako by z hluk anonymních osob okolo ní vystavil bezpečnou zeď. Podařilo se jí zapomenout jen do chvíle, než zahnula za roh a přímo proti ní vyletěl pták. Instinktivně si zakryla obličej rukou a zvíře jí nezvyklou silou narazilo přímo do hrudníku. Pera z roztažených křídel jí sklouzla po bradě. Někdo vedle ní překvapeně vyjeknul. Zvíře dopadlo stupým žuchnutím k zemi. Byla to vrána. Černá pera se jí leskla ve světle projíždějícího auta. Zůstala ležet mrtvá. Jste v pořádku? Zeptal se někdo, ale než Sára stačila odpovědět, dotyčný zmizel. Zůstala šokem přikovaná na místě. Její oči zachytili odraz ve výloze knihkupectví. Byl nejasný jako nakopírovaný negativ. Odraz, co neměl tvář. Vysoký muž, pokynul jí na pozdrav, jako by říkal. Tak se svrátila. Průdce se otočila, ale nikdo za ní nebyl. Jen dav proudící dál po své vlastní ose. Byl ten odraz skutečný? Nebo to byl snad přelud? Znovu v dlani se vřela kaštan. Byl to takový malý rituál, konejšivé gesto. Když byla dítě, před jejich domem jeden rostl a ona podzimní dny trávila tím, že rozlupovala zelené ostnaté tobolky a hledala lesklou hnědou kuličku uvnitř. Narvala si jimi k prasknutí, nosila je sebou do školy, usínala s nimi v dlaní. Víš, že se ten strom nejmenuje kaštan? Opravovala ji sestra s rukama založenýma na prsou, jako pokaždé, když ji o něčem poučovala. Je to jírovec maďal, latinsky esculus hypocastanum. Kaštan je jen semeno uvnitř tobolky, spousta lidí si to plete. Při té vzpomínce si povzdychla. Se sestrou nemluvila celou věčnost. Potřebovala by ji teď víc než kdy jindy, ale přesto si nedokázala o její pomoc říct přímo. Zamířila k žlutému neonu supermarketu, který na ní publikával. Zdálo se, že alespoň tady prout fungoval. Sotva za ní automatické dveře zapadly, cítila se mnohem líp. Chtěla se stavit pro pár maličkostí, ale jak už to tak bývá, nakonec měla plný košík. Obchod byl v pokročilou večerní hodinu prakticky prázdný, což znamenalo, že v provozu byla jediná pokladna, u které se vytvořila fronta. Většina zákazníků, podobně jako ona, spěchala z práce, snad až na výjimku přímo před ní, což byl nějaký ochmelka z pasou piv. Prodavačka jí znuděně namarkovala zboží, nejspíš už toho měla taky plné zuby a těšila se, až odloží vestu se jmenovkou a půjde domů. Sara automaticky vytáhla platební kartu a přiložila ji k terminálu. Vaše karta nebyla přijata, oznámila jí prodavačka tónem, který napovídal, že ji rozhodně nechce soudit, ale přesto to dělá. Cože? zeptala se Sára. Zamítnu to. Klepla prodavačka uměle prodlouženými nechty na displej pokladny. Buď jste překročila limit, nebo tam nemáte dostatek peněz. Zaplatím to hotově, odpověděla Sára a zalovila v peněžence. Do tváří jí stoupalo horko, nebyla si jistá, jestli má hotovost, ale nakonec přece jen částku vylovila a spěšně obchod opustila. Když vyšla ven, znovu se jí zmocnili pochyby. Teprve teď si uvědomila, že ulice jsou prázdné začínala noc. Za jiných okolností by ještě vyrazila na večerní trénink, ale už řadu dní se bazénu vyhýbala. Temnota stoupala spod obzoru k obloze jako plíživý kouř. Neměla tmu ráda. Tma představovala hrozbu. Noc ji tiskla k zemi jako těžký balvan. Sáhla do kapsy kabátu pro mobil. Stisknutím tlačítka rozsvítila displej, odemkla ho a dvěma rychlými tuknutími vytočila poslední volené číslo. Neozval se však důvěrně známý tón. Přístroj zůstal hluchý. Zmateně se na mobil podívala a zjistila, že nemá žádný signál. Netrpělivě do mobilu několikrát zaklepala dlaní, ale nic se nestalo. Vykročila k autobusové zastávce, na které se tísnil nezvykle obrovský hlouček lidí. Jakmile se přiblížila, pochopila z útržků rozhovorů, že systém autobusových linek kvůli nefunkčnímu proudu selhal. Spoje vůbec nedodržovaly jízdní řád a silnice před zastávkou byla v obou směrech beznadějně neprůjezdná. Většina lidí čekání po chvilce vzdala a vyrazila na metro. To jediné podle všeho fungovalo. Sára se zdráhala. Dolů do podzemí se jí z hlouby duše nechtělo. Když ani po 20 minutách přešlapování na místě žádný autobus nepřijel, připustila si, že nejspíš nemá na výběr. Metro. Místo, ze kterého se stala noční můra. Zhluboka se nadechla a udělala první váhavý krok. Cesta k metru jí zabere sotva šest minut. Co se konec konců může během šesti minut stát? V duchu sama sebe pokárala za iracionální chování. S nepříjemným pocitem se rozhlédla kolem, ale nic nezvyklého neviděla. Vydala se ulicí směrem ke stanici, ale nedokázala se zbavit myšlenky, že dnes je něco jinak. Něco nebylo správně, ale co? Šest. Světla na protější straně ulice pořád nesvítila. Přišla most a koutkem oka zahlédla v koritu řeky Plechovku, jak plula po proudu a narážela do betonových břehů. Vrby se pod tíhou větru ohýbaly k zemi, jako by se snažili větvemi dosáhnout na trávu. S podzimem se město vracelo ke svému pravému já, melancholickému a chladnému. Ani si to uvědomovala, přidala podvědomí do kroku. Pět. Nebylo až tak zvláštní, že cestou už nikoho nepotkala. Lístek z bankomatu, který oznamoval, že stroj je mimo provoz, před jejíma očima uletěl a zmizel v nedalekém křoví. Mimo provoz byl jen jiný výraz pro že ho někdo tento týden vykradl. Iglitová ucha těžké nákupní tašky se jí zařezávala do prstů. Čtyři. Nejpodivnější bylo to ticho. Slyšela jen vítr, který jí čechral vlasy. Byl jiný. Nehodil se sem. Ne do tohoto místa, ne do této chvíle. Nemohla se blížit sněhová bouře, na to bylo příliš brzy. Ale na letní bouřku bylo zase příliš pozdě. A přitom v tom větru cítila něco povědomého. Něco jako příslip brzkého deště. Vůni vlhké hlíny. Vůni smrti. Problesklo jí hlavou. Další vzpomínka na sestru. Znovu poslepu nahmatala telefon a zadívala se na něj. Žádný signál. To už přece nemohla být jen náhoda. Tři. Cítila na zátelku místo, kde jí šála špatně doléhala ke kůži. Byla však příliš promrzlá a taška příliš těžká, než aby si šálu upravila. Slyšela za sebou kroky. Instinktivně se otočila. Nikdo tam nebyl. Přirozeně, nikdy tam nikdo nebyl. Ale přesto se musela přesvědčit. Na kurzu sebeobrany je učili jedno základní pravidlo. Čas, místo a způsob přepadení vybírá predátor. Na vás je, abyste se ubránili. Neměla tenhle úsek cesty ráda. V té zatáčce nebylo žádné světlo a míjela řadu několika neobydlených domů, které svojí prázdnotou naháněly hrůzu i za normálních okolností. Vítr si hrál se stíny stromů. Myhotali se ďábelsky kolem jako lidé v bouřlivém tanci. Doslova slyšela, jak se jí vysmívají. Jí a její paranoji. Na co si hraje? Odyakživa přece ví, že má příliš bujnou fantazii. Přeběhla cestu, od metra ji dělil jen malý parčík. Dvě. Nebe bylo černé. Měla ráda noční oblohu. Na kraji města, kde jako dítě vyrůstala, byly hvězdy vždycky krásně viditelné. Někdy v létě se sestrou jen tak leželi v trávě a pozorovali je. Pamatovala si, jak si upadající hvězdy vždycky něco přála. Teď už nevěděla, co. Nejspíš to bylo povrchní a dětinské přání malé holky. Toho večera nebyly vidět žádné hvězdy. Žádný měsíc. Mráz jí štípal do tváří. Minula studnu na okraji severního parku, na které bylo přišroubováno varování o závadnosti vody. Plechová cedulka bouchala do železné pumpy. Bum. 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 Nevědomky svůj krok s tím zvukem sladila. Jako voják. Mezi stromy konečně zahlédla vchod do metra. Jedna. Stanice metra přitahovala i ostatní. Najednou nebyla sama. Z temných koutů parku se vynořilo několik osamělých, pospíchajících postav. Vešla do stanice. Dvakrát do ní někdo vrazil. Ostatní se kolem protahovali, jak nejrychleji svedli. Na vlak vždycky všichni pospíchali, jako by měl být poslední nebo něčem rozhodující, jako by právě na téhle konkrétní soupravě závisel jejich život. Eskalátor se dolů plazil pomalu a stěžka. Za to vítr se betonovým tubusem prohánil neuvěřitelnou rychlostí. Vnikal až pod teplé vrstvy oblečení a nemilosrdně všem připomínal, že se blíží zima. Několik cestujících výjíždělo po vedlejších schodech nahoru. A na těch sářených nebyl kromě jedné vzdálené postavy před ní vůbec nikdo. Přesto se neubránila pocitu, že ji neustále sledují něčí oči. Je to jen v tvé hlavě, kárala se. Jen výmysl, nic víc. Ohledla se, ale viděla jen vzdalující se vchod do stanice metra. Ten pocit, že po ní slídí něčí oči, byl natolik děsivý, až jí tuhla krev v žilách. A nebo za to mohl ten vítr. Ten vítr jí pořád srážel. Nepřál si, aby jela dolů. Žadonil, aby se vrátila. Tahal ji za ruce zpátky nahoru. Naslouchala jeho šeptání a opravdu odolávala nutkání vrátit se zpátky. Její kroky se prázdnými chodbami nepříjemně rozléhaly. Vešla na nástupiště, kde postávala parta rozjařených teenagerů, pár posledních navrátilců z práce a v zastrčeném rohu na lavičce podřimoval nějaký feťák. Nikdo z těch, kdo tu čekali na soupravu metra, vlastně ničemu kolem sebe nevěnoval pozornost. Většina měla uši zacpané sluchátky a tváře jim ozařovaly obrazovky mobilních telefonů. Sáru napadla myšlenka, jak jsou zoufale slepí. Do stanice zavál náhlý příval vzduchu a z tunelu se ozval rechod blížícího se metra. Souprava věla na nástupiště, otevřela své dveře a vypustila ven několik málo cestujících. Sára udělala automaticky krok vpřed, když v tu chvíli se ucha tašky roztrhla a nákup se rozkutálel všude kolem. Z rtů jí uniklo několik nadávek. Sehnula se nemotorně k zemi a začala věci sbírat a cpát zpátky dovnitř. Promrzlými prsty ucha zauzlovala a než se jí to podařilo, dveře metra se zavřely a souprava odjela. Sára se napřímila a zjistila, že stojí ve stanici úplně sama. Uvědomila si, že jim bezmyšlenkovitě nakráčela přímo do otevřené náruče. V tom se ozval nějaký zvuk. Tupé, krátké klepání pravidelného rytmu. Zadívala se do tunelu. Viděla jen koleje, kabely, beton. Dál nic, jen samá temnota a prázdno. Je tam někdo? Zvolala nejistě. Její hlas se v ozvěně odrážel od stěn, ale odpovědi se nedočkala. Je tam někdo? Je tam někdo? Je tam někdo? Udělala několik váhavých kroků směrem ke kolejšti, Jen se podívá a odejde, Jenom jeden letmý pohled. Překročila žlutou čáru a nahlédla dolů přes okraj. Mezi kolejními pražci ležela další vrána. Mávala z posledních sil zlomeným křídlem a pokoušela se vzlétnout. Kolem jejího tělíčka se rozlévala krev. Nedokázala od umírajícího ptáka odvrátit oči. Ten pohled ji fascinoval a děsil současně. Potom se stalo několik věcí najednou. Zvedl se silný vítr, který jí strhl šálu z krku. Světla ve stanici varovně zablikala a pohasla. Nástupiště se ponořilo do neproniknutelné tmy. Když se zářivky jen o pár vteřin později znovu rozsvítily, Sára Lindertová byla pryč.